když jsem byl na vejšce, tak jsem naštěl asi 44 konferencí, protože jsem byl taky ten blázen, prostě takový ten feťák do toho, do toho sebevzdělávání, do těch knížek. Dneska všichni makají na dálku, my jsme přeskočili dobu, už jsme dělali online, než to bylo, než to bylo. Ještě jako nepotřebuješ ani tak jako fakt ten kapitál, když to vezmeš na nemovitosti, jako fakt jako, že hypotéku dneska dostane kde kdo, jako můžeme se potom bavit o různých metodách, jak získat 14 milionů té hypotéku. Ahoj, tady Dan Tržil a další díl podcastu Proti proudu. Mým dnešním hostem je Tomáš Zdražil. Já Tomáše už další dobu sleduju, potkali jsme se několikrát na konferenci Cashflow Summer, kterou pořádá a mě na Tomášovi přijde fascinující, že ve svých 30 letech pracuje hodinu denně. Tadle věc má samozřejmě dvě roviny. Tou první je, že Tomáš na jedné straně dokáže velmi dobře vycítit investiční příležitosti a má kolem sebe network zajímavých lidí, který mu třeba o těch věcech říkají. Ta druhá věc je samozřejmě, že to není úplně miliardář, ale že má velmi dobře postavený životní styl a ví, co je pro něj důležitý a opravdu, že je ten život tak, aby ho žil podle toho, co mu dává smysl a ne proto, aby vydělával moře peněz. Takže se dotkneme minimalismu, žití v dodávce, nějaký trošku lokálnosti nebo žití v komunitách a samozřejmě těch investic. Doufám, že vás dnešní díl bude bavit, pojďme na to. My jenom nahráváme, veď. Tak Tomáši, vítej v proudu. Čau. Čau, Dané. Ale já vlastně, když jsem se tě pozval, tak mi přišlo zajímavé se pobavit nad takovým tématem jako designování vlastního života, protože si myslím, že ty jsi ten svůj život, jako se ti podařilo nadizajnovat hodně hezky a i přesto, že nejsi nějaký jako mega influencer, který by o tom jako mluvil hmm. všude možně, tak vlastně děláš jako spoustu zajímavých akcí a do takového jako vnitřního nebo trošku vnějšího kruhu jako posíláš zajímavé informace nebo sdílíš zajímavé věci. Tak mě napadlo, jako, že bychom mohli možná dát jako pár typů lidem, kteří jako přemýšlejí hmm. sami, jak si designují ten svůj život. Super, to zřekl moc hezky. <laughs> mě hrozně zaujalo. jsi mi nedávno řekl, že pracuješ hodinu denně, nebo hodinu týdně. Jak to máš teď s Je to tak, to je asi jeden z největších jako heků, který jsme takhle nastavili si v našem vztahu vlastně s Kačkou. ale to už jako předchází tomu jako dlouhá nějaká jako část, jo. v 18. jsem si přečetl Kiyosakiho a Tima Ferise, prostě čtyřhodinový pracovní týden, tak se mi to prostě zalíbilo, díky nim jsem jako začal podnikat, na vejšce získal titul IČ, říkám, nedotáhl jsem to na, na bakaláře, ale aspoň to IČO. A Vlastně potom jako vznikala spousta jako různých aktivit a lidí na kterých, jako, kterých jsem poznával na té cestě, až vlastně teď bych řekl, že čerpám ze všech těch věcí, co jsem tady za 10-12 let prostě mohl jako tvořit, dělat, investovat, tak prostě z toho jako můžu těžit, jo, že už ten můj mindset je úplně jiný a v podstatě fakt nám stačí hodina denně když to jako zprůměrujem, že nikdy neděláme vůbec, někdy potom děláš třeba hoďku a půl, že jo? tak jako abych, abych jako neříkal, že jenom každý den u to fakt si měřím čas, hmm. to ne, ale děláme, co chceme, fakt žijeme svůj vlastní sen, jako to je pro mě asi jako nejvíc, že hodně lidí prostě čeká na ten důchod, že jo, po 40 letech nějaké práce a nám se to tady s kačkou povedlo po 4 letech nějakého jako vztahu. Ale to je paráda, kolik to by je možná pro 30. Lidi, 30. 30, je. mi bylo na no, Takže takový ten early retirement movement, sledoval to nikdy takový lidí, který přesně všechny svý prachy cpou do indexových fondů, aby, aby jako ve 40 nebo v 35 dosáhli na ten důchod. Je to tak, no. Já mám trošku jinou strategii a jiný jako přístup, než to spat jako... No. Pojď mi možná jako popsat, jaká byla ta tvoje cesta třeba, protože jako čtyřhodinový pracovní týden jsem čet taky, taky mě to hodně ovlivnilo, asi spíš v tom jako mindsetu, proč čekat na důchod, než budeš cestovat, až ti bude jako 65, ale vlastně jako dávat si takový ty mini dovolený a, a, a nebo vůbec jako ten mindset, že, jo, že můžeš prostě jako být někde na Filipínách nebo v Tajsku a pracovat online a, a vydělávat v dolarech a tak dále, hmm. jako mě to v tom ovlivnilo. Na co, nebo kam to přivedlo tebe? Mm -hmm, mm -hmm. Jaká byla to moje cesta, teda? Mm -hmm. jo? Hele, uh, ty kde, kde začít? No, říkám, ten Kiosaki byl asi takový jako první, úplně jako náťuk, protože jsem byl takový ten uh, padouch na ty střední. Prostě studoval jsem něco, co mě nebaví, a potom jsem odletěl vlastně na rok do Skocka studovat, kde jsem by the way teda, potkal její a Lister, kterou jsme se tady zmiňovali. Takže uh, to byl takový super nášup, taková pro mě vojna, kdy uh, jsem. Uh, se jako dost osamostatnil, když jsem teda od 15 už se živil jako v podstatě na sebe, protože jsem chodil na brigády, přišel jsem o taťku hodně brzo a měl jsem tři sourozence, takže vlastně ta životní situace mě prostě dost, jako bych řekl, posunula a inspirovala na to dělat na sebe a hledat ty cesty jako jiný, alternativní. A to cestování k tomu byla prostě jako nejlepší, nejlepší jako cesta, kam se vydat. Takže tam to začalo, začal jsem prostě tedy potom koukat na ty různé influ, influencery a infopodnikatele od Kirše až po další lidi, kteří mě jako inspirovali k tomu třeba založit si vlastní web a udělat nějaký vlastní uh, služby a začít vlastně jako podnikat. Jo? A tam, tam bych řekl, že, uh, že to je ten počátek, že to byla ta vejška, která mě vlastně dala ty kontakty hlavně. A díky tomu jsem prostě mohl navštěvovat jeden rok, to vím, když jsem byl na vejšce, tak jsem navštěvoval asi 44 konferencí, protože jsem byl taky ten blázen, prostě takový ten feťák do toho, do toho sebevzdělávání, do těch knížek a prostě fakt jsem to jako hrotil, jezdil jsem na všechny networkingové akce. Ty jsi no. říkal, že jsi dělal na všechny ty konference, tak jako seznamoval se s lidma, Víš, jako měl jsi už nějaký jasný cíl v té době, jako čemu se chceš věnovat, nebo jaký biznis chceš dělat? Nebo... Good point. Hele, divý, já jsem mě bavilo vždycky organizovat nějaké akce, eventy, proto jsem dělal třeba různé jako plesy, nový akce, jsem dělal vždycky jako pro stovky lidí aj, a nebo vedoucí na táboru. Prostě vždycky jsem byl takový ten člověk, co se prostě všude ve, ve, třídě přihlásil, prostě já jdu do toho, já to chci udělat, já budu ten, co, co bude ten tým lídr a vlastně na té vejce potom přišla jako konference, že udělám cashflow summit, někdy 8 let zpátky přišla ta myšlenka, že začnu jako organizovat nějaké jako větší akce, už kterým by mohli chytnout nějaký pravidelný, pravidelný nějaký griff. A takže jsem tam jako zval zajímavý lidi, že na ten první ročník vím, jak jsem šel na akci za Karlem Janečkem, aby, aby jako šel na tu akci a přišel, tak to bylo jako super, že tam jako začalo se probouzet něco, co mě jako baví, ale řekl bych, že postupem času jsem zjistil, že největší jako biznis je jako v tom propojování, v tom prostě poznávat ty lidi a být u toho biznisu jako přímo. Jo, být u těch peněz, prostě, když člověk chce vydělávat, být prostě blízko té burze, že jo, být blízko těm lidem, co, co dělají kolem těch peněz, takže mě to jako lákalo a díky tomu jsem poznal tady jako zajímavý ekonomii, investory prostě v Česku, a mohl jsem prostě třeba s nimi spolupracovat. A tak tam byl jako ten core, jako ten core business potom v budoucnu. Takže to organizování eventu v podstatě byla jenom taková jako nálepka, co mě bavila a dávala mě, dávala mě jako mnohem víc potom jako do budoucna. Hmm. Já mám pocit, že když se bavíme o spojování lidí, tak jako spoustu lidí si představí, jo, tak to jsou takový ty pražský lobbysti, který tady jako spojují ty stavební firmy s tím magistrátem hmm. a nechají si ten desátek. Jakože vlastně málo lidí se dokáže reálně představit, kde je hodnota v tom, jako spojit nějaký dva lidi. Hmm, jo, jako chápu, no, jako, se, online se tomu říká affiliate marketing, jo? Hmm. to jsem taky dělal vlastně nějakou dobu tím, že mám jako nějaký webový stránky, z kterých mě chodí furt nějaký trafik, prostě máš nějaký unikátní odkaz, unikátní adresu, že jo, zazdílíš ju, prostě někdo pod tím odkazem koupí přes e-shop ledničku a ty z toho máš pár procent, tak to je propojování online, tam je to lehce měřitelný. Mm -hmm. V tom offlineu prostě u těch lidí je to vždycky samozřejmě horší a řekl bych jako 70% propojení, co jsem kdy udělal, tak prostě bylo neřeštně zdarma, prostě jen for fun, prostě přátelsky, že jsem ty lidi propojil a asi spolu něco řešili nebo se potom z toho byly i vztahy nebo i biznisový, a i myslím jako ty klasický tak to už prostě potom jako nedotrekuju, ale spíš je to konkrétní asi u těch investic, jo, kde prostě je tam něco hmatatelného, máš tam nějakou jasnou částku, potřebujete investovat milion korun, ať už do nemovitosti, akcí, kryptoměn, fyzických kovů, prostě různých nějakých investičních asetů a tam prostě to dokážu propojit a najít nějakou win-win strategii, kde prostě ty lidi to můžou nakoupit za třeba nejlepších podmínek na trhu. Mm -hmm že vlastně jako je tady nějaký veřejný trh, kde se to může koupit každý, ale vlastně když znáš lidi, tak tady k těm věcem se může dostat třeba výhodně. Přesně tak. Tak jako a. je to všechno dneska o těch informacích a o těch lidech, bych řekl, je to, je to primárně. To jsem, nikdy jsem asi netušil, jako až kam to vlastně jako, jako zajde, jak vlastně je to jako jednoduché, když už to teď jako vidím zpětně. Jo? Že vlastně dělat potom za hodinovku už se mě nechce. Já vždycky říkám, nebo ten můj žebříček jako té svobody je takový, že vlastně vždycky jsem si říkal, budu dělat uh, home office a budu mít tu svobodu prostě location independent. Jo, to je prostě teď v koroně, to dělá už kde kdo. Potom druhý stupeň je dělat na sebe, jo, jakože neděláš už pro někoho, ale řídíš si ten čas podle sebe. No a nějaký třetí level je to, že pro tebe dělají ty peníze nebo někdy i zaměstnanci, teda, že už máš nějaký ten biznis a, a vlastně už si ten čas řídíš jako absolutně svobodně. A řekl bych, já teda nejsem zastánce uh, toho, jako, že bych byl jako úplně dobrý manažer, takže já nejsem úplně dobrý v tom delegování, že většinou vždycky jsem spolupracoval s freelancerama nebo lidmi, kteří byli motivovaní sami, ne který bych musel motivovat já, proto je daleko jednodušší zaměstnat ty peníze, jo, který prostě nenadávají a makají prostě furt. No, jenže ty peníze jako musíš mít, jo? což prostě, když se takhle někdo poslouchá a přesně jako jemu 20 a jezdí na 40 konferencí ročně a čte ty chytré knížky, tak ty peníze ještě nemá většinou. jo? A já mám pocit, že jako spoustu lidí se snaží vydělat peníze investováním a že to není jako často úplně dobrá strategie, víš, jako v mainstreamu, že jako investování je způsob nějaký zhodnocování nebo udržení peněz, ale znám jako velmi málo lidí, možná krom ty lidi, kteří znáš ty, kteří jako nakoupili brzo krypto, který jako reálně zbohatli investováním. Hmm, je to tak, tam je to vlastně už o tom, že se tam pojí nějaká genetika, což většinou jako genius, většinou ty lidi, co byli roli v nějakých věcech, tak vlastně jsou nějakým způsobem chytřejší nebo mají nějaký lepší intuici a čich na tyhle, na tyhle věci. Takže je to pravda, tam je to jako v řádu jednotlivců, asi víc lidí znám, který sprvně jako vybudovali nějaký podnikání a vydělali si ty peníze něčím, co je baví, což je jako hlavní věc a to je asi jako i jako moje cesta, nebo oboje bych řekl, jo, že jsem prostě díky těm lidem čichl k věcem určitým jako brzo, jedna z nich je třeba i to krypto a Druhá věc je prostě, že si generuješ peníze, jak jsem říkal, prostě tady skrz třeba nějakých propojení, které mě zaberou třeba 10 minut denně, jo, versus uh, sedět u něčeho prostě 10 hodin denně, taky jsem si to zkusil tu dobu, ale potom je to na úkor zdraví, že měl jsem karpální tunely, prostě vím, že jsem prostě takhle cestoval po světě dost, a uh, zrovna v Barceloně, myslím, mě chytl prostě karpál a nepoužíval jsem že jo, podložku pod uh, mm. vertikálními, nepoužíval jsem prostě podstavec, teď používám Nextend, že jo, pod, mm. pod noťas a takové jako věci, které jsem potom jako přehodnotil a díky tomu vlastně jsem potom přehodnotil, že nechci jako pracovat vlastně 10 hodin denně, potřebuji nastavit nějakou jako lepší, klíčovější, jako chytřejší strategii a tak takže to tak přicházelo, no. no <laughs> přišlo to samo, jako když jsi řekl, hele, víš, protože jako pak spoustu lidí si řekne, tak já nechci pracovat 8 nebo 10 hodin denně. A uh, já totiž jako vždycky jsem u tebe nevěděl, jestli, jako jestli pokud člověk jako investoval do kryptoměn před pěti lety, tak samozřejmě dneska má nějaký jako majetek, a je to pak vlastně hrozně jednoduchý, říkat, já nemusím pracovat, ale jsem způsobem jako těží z toho dobrého rozhodnutí před těma x lety, anebo jestli to byla vlastně nějaká promyšlená strategie a dá se tam jako říct, že krok za krokem si to nějakým způsobem jako budoval. Mm -hmm, mm -hmm. Asi bych řekl jako od všeho, od všeho trochu, ale jo, jak to, Jako, já tě rozumím, jako kam ty kam míříš, jo? ale já jsem vlastně čichl, by byl konkrétní. Jo? Jako mm. poprvé jsem slyšel o kryptu 2.11, že jo, říká, že stojí Bitcoin 1 dolar, říkám, to je blbost. A taková tak takový klasický scénář, jo. Potom až z kraje, až byl vlastně ICO Ethereum, tak jsem vlastně jako nastupoval, mm. když tedy stále jako po, po ICO, když stál Ether jako 1 dolar. Tak vlastně to byl nějaký můj jako počátek, hlavně díky kamarádovi, Kterýmu jsem do toho jako stoupil, takže tam bylo, jako říkám, těžil jsem z těch konferencí, na kterých chodili ty chytrý lidi. Já jsem se obklopoval chytrýma lidma většinou, takže to byla ta moje výhoda, že díky tomu jsem se mohl pohybovat v těch kruzích, kde třeba většina lidí ty lidi neznala a byl jsem u toho jako brzo. A byť, jak říkáš, i ta malá částka prostě dneska je jako hodně, jo, ale málo kdo prostě vydrží to jako na tom sedět a jako uhodlovat to nebo prostě celkově investovat a neprodávat, takže samozřejmě jsem měl příběhy a mám jako do teď fanstorky, kdy jsem třeba cestoval v Thajsku a, a v coworkingu tam brali samozřejmě krypto tenkrát, tak jsem říkal super, zkusím to, můžu tam pít ještě kokosy v tom coworku, tak jsem si koupil, myslím, dva týdny v coworku a pár kokosů tam za 50 éter. Tak jako zpětně, jako víš, na to, že jsem jako minimalista ne. a jako využíval jsem různý jako sharing economy aplikace platformy, tak v tomhle jako zpětně si potom člověk vždycky říká, jako je to je ta drahá dovolená, někdo prostě si koupil ty ponožky, někdo má něco jiného, ale takže jako průběžně jsem dokupoval, prodával prostě a jako hrál si s tím, takže to byl takový jeden, jako jedna, jako moje cesta. No, a... ne, jako, ono, si hlavně můžeš furt jako vyčítat, že opravdu jsem to tenkrát nedal víc, že to je jako taky hrozně snadný říct si, ale jako tenkrát asi člověk jako nemohu vědět, že to dneska bude stát na kolik 3000 dolarů. Jasný, ale, ale hele, to si vůbec nevyčítám, ba naopak já jsem na to vděčný, že jsem to udělal, protože a. díky tomu jsem se do toho jako uvědomil jsem si, kde je ta hodnota a kde, se vlastně, kde je ten trh, protože tenkrát jsem to úplně tak nerozuměl, nesledoval jsem to. A, dneska jako se na to dívám jako daleko jako jinak. Jo. Je, to, je to úplně tak multikomplexní jako obor, že vlastně to DeFi mě jako nějaká jako pohotilo a ty věci v tom jsou jako hodně zajímavé, nebo celkově investice, protože po 2017 bylo jako velké ponaučení, že jo. když ti ty aktiva tak rychle rostou v tom kryptu, seš tam pomalu all in vůči ostatním jako asetům, tak jsem si uvědomil, že, já to nechci, prostě nechci nespát a budit se prostě ve tři ráno dívat se na graf, nebo něco řešit. A protože, jak říká Buffett, pravidlo jedna, don, don lose your money, že jo, tak tedy to potom jako šlo velice rychle. Já jsem si uvědomil, že chci jako diverzifikovat víc a, a prostě být jako mít klidní spaní a prostě kdyby se jaká noha prostě v budoucnu prostě vysypala, tak aby byl v pohodě. A takže to na tom jsem jako pracoval a to se jako si myslím, jako povedlo. Že jsem teď, sice jsem teda víc v digitálních asetech, ale jako furt, mě baví teď ty nemovitosti, hlavně na Přehradě, protože že v Brně na Přehradě, tak vlastně jenom to okolí, okolí, kde vlastně to znám. Takže tam to řeším. A v podstatě dneska bych teda řekl, jak se ptal, ještě jako nepotřebuješ ani tak jako fakt, ten kapitál, jestli to vezmeš na nemovitosti jako fakt. Jako že hypotéku dneska dostane kde kdo, jako můžeme se potom bavit o různých metodách, jak získat 14 milionů hypotéku, ale prostě jde to třeba jo, bez, na, bez doložení příjmu vytvořit jako obratou hypošku. Mm -hmm. Takže jako je to spíš o těch věcech. Jo? Zajduš tedy třeba tenkrát jsem šel k Neleku Basový z realitního šejklu na seminář, prostě za dva litry si koupíš a prostě získáš hodnotní informace k tomu, abys mohl jako začít investovat do realit, pořídit si první nemovitost a nedat do toho třeba ani vlastní jako peníze. Jo? Takže jako řekl bych, že když ty lidi hledají, jako spíš potom prahnou, tak se jako vždycky najdou ty cesty, nebo tyto kapitály na těch trzích, co sám víš hodně, jo? A i těch investorů, tak je jako jenom prostě dostat se k těm lidem a to jsem asi většinou dělal já, no. že jako kolikrát jsem využil jako ty páky a i cizího kapitálu. Jo. Že jsem viděl tu příležitost, říkal jsem si, aha, tady to bude zajímavý, tak prostě jsme i získali na nějaké investice jako cizí kapitál a tam samozřejmě to je jako úspora, no. takový výtah, který tě posune do sedmého patra. Jak no. <laughs> třeba dneska teda přemýšlíš o těch investicích, ty jsi říkal, že jako vlastně si měl dřív všechno v kryptu, že teď to máš víc diverzifikovaný, máš nějakou Míš jako vyložení jasnou strategii, že nevím, 30% budeš mít v kryptu a 30% v nemovitostech a nějak to jako rozdělený, nebo? Hele, já jsem úplně špatný na tabulky, to. jako vec si nějaký statistiky, nebo jak si lidi vedou, za co utrácí měsíčně, Tyto, to jsem nikdy nedělal, byl jsem na to extrémně špatný a to je úplně stejný v tomhle, že já ti absolutně neřeknu procentuálně, kolik v čem mám, že to mění jako, jako denně, dělám to spíš hodně jako pocitově a i ty, ty věci, takže v tom jsem možná tak trošku jako alternativní, protože jako kryptoberu, že jsem ten uživatel, využívám to, točím to ani z toho už jako teď nevybírá nebo nepotřebuju z toho nutně nějak jako fungovat. Spíš to nějak jako chytře jako rozlejvat. ale řekl bych prostě, baví mě jako akcie, ty, ty centralizované jako věci, ale jako daleko míň třeba, jo, takže kdybychom to měli nějak hodit, tak třeba 15-20% jako určitě ta, ta, minorita. No a ty akcie, tam hlavně, jako když to tak jako schrnu, když člověk jako začíná, aby si teda mohl něco představit, že jo, tak prostě většina lidí zná tedy aplikace Robinhood nebo Revolut. Jo. Já jsem byl jeden nasi, možná, z prvních lidí, co propagovali Revolut v Česku, tak jsem prostě tam přes ten affiliate získal prostě různě asi tisíce propojení, jako, nebo tisíce různých, jako lidem jsem to dohodil vlastně díky těm konferencím a i tady jako u nás, teď už je to jako boom, teď to zná tady asi kdy, všichni ze všech poslu, těch posluchačů, no ale tam, když máš pár tisíc korun, můžeš právě nakupovat akcie, připisou ti dividendu, prostě je to krásný, prostě, bych řekl, na ty jednotky tisíc možná pár desítek tisíc si tam třeba si to vyzkoušet na to investování. Když máš víc větší desítky tisíc až jednotky stovek tisíc, začal bych u evropského broukera DeGiro s českou podporou. Mm -hmm. Prostě zas nakupuješ, můžeš tam posílat peníze, transfer prostě bez poplatku. A je to regulárně seriózní broker prostě nakupování jako akcí, vytvoříš si nějaký takový svůj index, takový svůj vlastní podílej fond, že si nakupuješ, že uděláš nějaký koš svých akcí, co tě prostě baví a držíš prostě, nebo to je moje strategie, protože časový test u akcí je tři roky, že, aby se to vyplatilo uh, daňově. Takže no a vlastně, když držíš aspoň tři roky, tak pak neplatíš daň z příjmu. Přesně je tak. Tam, je to tam, nebo ten časový test vlastně, je možná jinak jako ta daň, ale prostě jo, nedaníš to. Jo. Jo. Když to tak řekneme jednoduše, tak jo. A potom vlastně, když bys řešil větší částky, tak prostě nejlepší broker na světě je Interactive Broker IB. A od něj většina brokerů bere data nebo je přeprodává. Jo, potom ty vidíš reklamy na různý jako plus 500 a takový jako platformy, které jsou prostě podvodníci dle mýho, ale prostě zlákají ty začátečníky že jo, na ten trading. Takže to jsou prostě takové jako tři jako začátky, kdy ty můžeš jednoduše dneska už dostupně na jeden klik prostě investovat a to dneska přibylo, co si budeme povídat, že jo, lidi říkají furt, jako to roste, to všechno je bubble, ale kolik přibylo jako akciových investorů, že jo? jako díky těmto aplikacím, že si jednoduše staneš aplikaci a prostě investuješ od řádu stovek korun a to tady dřív nebylo, takže to je jako dneska na tom krásný, že nepotřebuješ jako složitosti dělat registrovat se na počítači, ale uděláš to z mobilu na pár kliků a to mě jako baví, jo, jako baví mě, jako říkám furt jako minoritně, ale jako dává mě smysl, určitě, že ho znáš spoustu akciových investorů, Jan Vahara, že byl jeden z taky z prvních bohů, který jsem prostě sledoval, který prostě vždycky říkal, jako nakup jenom za nějakou smyšnou částku, kterou můžeš ztratit a prostě držíš to 10 let a ihle, jako už je to zajímavý hmm. na to z toho něco pořídit, takže jako Tohle fakt dokupuju a mám to takový jako penzíko, když to tak řeknu. Uh, jako nemám rád takový ty produkty pro ovčany, uh, kde lidi prostě si spoří přesně do těch penzík a těch věcí. Taky jsem to dělal, ale potom jsem si to zrušil, protože mi to nedávalo smysl, že udělal, udělám daleko lepší zhodnocení tím, že budu ten aktivní než ten, než ten pasivní. No, takže uh, to jsou jako ty věci, jak se do toho dostat. No. A potom by tě mohla zajímat i věc, vlastně, jak se dostat do, do takových firm, jako je koupit akcie SpaceX, které se neobchodují na burze. Jo, třeba, když mám to tričko. Teda, tak to byla právě věc, co jsem taky jako řešil, jak si můžeš před IPO, než ty vlastně firmy jdou na burzu, tak si můžeš koupit jejich akcie. Jsou na to asi, je na to řada platform, ale dvě takové nejznámější na světě je Equityzen a nebo Forge Global, to jsou takové dvě platformy, že kdyby kdokoliv chtěl investovat do firm před IPO, tak si tam prostě můžete přes ty firmy právníky, všechno nám to zajistí, nakoupit akcie, jo, bylo tam prostě Airbnb, prostě všechny firmy vlastně, co, co prostě znáš technologický, tak tam jako byly a SpaceX tam je taky, ale, ale je to taková fan story, že prostě mi to uteklo, tím tý, nátlakem té poptávky, jo, protože oni říkají, že půl na burzu třeba, až vyšlou první jako raketu tedy jako že jo, na Mars. A úspěšně, myslím, může být třeba 5-7 let, takže ty tam budeš mi peníze 5-7 let do nějakého IPO, no ale ta hranice, že ono byla třeba začátku 100, jako 100 000 dolarů, tak jsme prostě si řekli s kamošem, super, tak, tam, tak to dáme, prostě pojďme do toho, registrovali jsme se na platformy, prostě už jsme jako mysleli, že už jsme dva kliky před tým, no ale ihle jako přiš, přišel e-mail, že díky poptávce ta hranice už je milion dolarů, jo, do, do SpaceX zrovna konkrétně. A říkáme, tyjo, jako na to, že jsme nám chtěli dát jenom nějakou část, že jo, jako nebyť takový střelci, jako z hlediska toho, že nevíš toho vývoje trhu. Tak, tak jako mě dřív přišlo tričko, než jsem koupil jejich akcie v IPO, a před IPO, ale Každopádně to doporučuji jako tyhle dvě platformy seriózní jako na, na tyhle obchody. Hmm. Jo, takže to jsou to tam taky jako asi jako jiný víc spekulativní obchody, ale ale takhle bych asi uzavřel ty akcie. Hmm. – Ale tak jako furt, jak to říkáš, tak jsi jako poměrně aktivní investor, takže je potřeba se tomu nějak jako věnovat, nějak se vzdělávat a tak dále. Že? Což možná jako nepočítáš do toho pracovního času, ale je to nějaká práce, že trošku si děláš nějaký research, že ho nějak se jako snažíš možná odhadnout. No já mám ty co... lidi. Jo, takže, <laughs> tě, ty máš ty zhroučený typy. Já mám právě jako, řekl bych jasně, do toho investování jsem jako, nebo do toho vzdělání jsem investoval jako spoustu peněz, tak z toho čerpáš, že ty principy a věci, co si přečteš, ty knížky, ohodnotují investování, všechno, tak to platí jako dlouhodobě. No ale po potom jsou jako pak, pak, jsem oklopený tyma lidma, který dělá ty analýzy a prostě jako sedí u toho prostě fakt 10 hodin denně, baví je to a já jsem spíš s nimi jako v kontaktu, jo, že já nejsem ten člověk, jako jasně, kdybych do toho počítal tady tenhle čas, tak já to teď právě nedělám. Já jsem teď, jako bych řekl, full time na otcovský, materský, jako jo, protože vlastně máme malou roční dceru a vlastně trávíme čas převážně s ňou a nebo prostě žijeme ten život jako naplno sportem, že jo, a, a prostě cestováním. A takže bych řekl, že to není ani jako, že bych fakt teď jako, jak dřív, jo, pár let zpátky, že jsem prostě pár hodin denně strávil jenom u toho nasávání jako těch informací, no. Ale máš to tak, že už jako dneska třeba víš, že do konce života jsi zabezpečený, anebo spíš jako víš, že teď peníze jsou a vlastně vím, že mi přichází furt nějaký příležitosti a že to jako není tak, že už do konce života žádný peníze nevydělám. Hele, tohle je hodně široká otázka. Já, já mám asi úplně jiný pohled na peníze na vš jako na tyhle věci. Já to beru spíš jako energii a neberu jako ty nějaké jistoty, že něco vlastně je. Že? Jediná jako jistota jsou daně, smrt a, a jako to je, tak jak se říká, ale jako tím, že jako moje taková motivace, že tenkrát jsem si pustil tady k svou přednášku jední uh, jedný slečny, která říkala, že měla rakovinu a měla tři měsíce života. Já jsem si potom hodně dlouho vždycky říkal na všechno, co dělám, že mám tři měsíce života, jestli bych to dělal nebo ne. A to mě tak jako pomohlo se jako přenastavit trošku. A zároveň ten náš životní styl tomu jako je úplně jiný, jo? že někdo potřebuje k tomu životu prostě tři auta a spod, jako víš, kupovat si furt něco. My jsme prostě fakt jako minimalisti, využíváme sdílenou ekonomiku, žijeme prostě si, si, krásný život a spíš to utrácíme prostě za zážitky jídlo a prostě ty věci, co nám jako dávají smysl, co nám něco jako přináší. Takže jako se nedívám na to, že kdybych teď jako přestal, tak asi jo, protože záleží, v jakým to mě říct, že ty, ty trhy prostě rostou nějak, takže jako by, bych to, bych to vzal tímhle tempem, jak všechno roste, tak jako stoprocentně prostě maňána forever, jo, ale by to mohlo být, to říkáme je že to je velký moje heslo, maňána forever, uh, životní, že někdo si myslí, že když sleduje jenom ty naše storíčka na Instagramu, že jsme taky hedonisti a že si prostě jenom jako užíváme života a, a nevíme, jaký je jeden v týdnu a, a... ale jako právě zase naopak se snažíme jako řešit ty věci jako udržitelný a taky jsem řešil nějaký neziskový jako věci a zase jako vdávat té společnosti, rodině zpátky, že to není jenom o tomhle, takže víš, že to je hodně komplexní o tom jako říct prostě teď něco přestat dělat a jo, hmm, hmm. a být jako, že jsi zabezpečený. jako naše nároky jsou vlastně jako dost, dost jako asi jako nízký, takže jako by to šlo. <laughs> Nem, jako víš, jakože já vlastně věřím taky tomu, že jako pokud je někdo, kdo vlastně je v podobné situaci a ví třeba, že jeho, já nevím, jako životní náklady jsou 30 tisíc, tak je vlastně jako stejně bohatý jako ten týpek, který vydělává jako padá, ale musí na to vlastně jako furt makat, možná je bohatší, jo? že vlastně jako to uvědomění si, že víc nepotřebuje, je taky hrozně cený, ale hmm. není to pro většinu lidí úplně přirozený, víš co, jak vlastně jsi jako furt masírovaný tím, co dalšího by si měl koupit a co dalšího bys měl chtít a, a, že budeš jako happy až tohle a až tamto, tak vlastně tenhle jako mindset, který hmm. ty máš, není podle mě úplně přirozený pro spoustu lidí. Hele, uh, jo, jako souhlasím, jako říkám, je to, je to tvrdá cesta, že jo, jako upřímně nesledujeme žádný negativní zprávy, nesleduju vůbec televizi prostě deset let, jako žádný jako nátlak, takže já jsem jako užiju si ve svých bublinách a ve svých vodách, takže jako jasně, určitě to není pro všechny, ale my si řídíme tím, že jako největší bohatství je čas a svoboda. Jo, a vlastně já znám spoustu bohatších lidí, než jsem já, ale málo kdo je svobodnější, než jsem já. Já prostě vidím ty lidi, jako který se furt za něčím honí, prostě potřebují furt dublovat a víc, víc nemovitostí, ale potom, že jo, mají vrázky a prostě trable a já jako se snažím poučit z těch cizích chyb, že jo, jako jo? to je jako to, klí, to klíčové, jako a, z těch x rozhovorů a podcastů, že co jste jim měl ty, tak prostě vyčteš prostě spoustu věcí, a jako nechci jít jako tou stejnou cestou, jako proč bych měl jako vyhořet, nebo prostě chci tomu jako předejít, že jo? takže chci si ten život užít, nebo jak ti lidi říkají, prostě, že marní ten nejkrásnější roky s těma dětma, ty, když jsou mladý, že jo, tak jim utečou mezi prstama, protože přijdou z práce večer jdou spát a mají jako hodinu život jenom s tím dítětem. A já jsem v podstatě 24-7 prostě s kačkou a s malou Sofií jako, jako, furt a můžu to jako sledovat jako denně. A to je pro mě jako, jako krásný, takže je, je, to jako úplně jiný asi jako mindset teď, jako přišlo to ve správnou dobu, jo? všechno bych řekl, že v mém životě se vyvíjí tak jako super že jsem se jako nabažil toho, že jo, cestovat sám, cestovat na motorce a stopem a, a různě, a potom to přišlo, teď už to jako ve, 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 třech na motorce nejde, tak jsme prostě museli pořídit jako ty dodávku a to nás, to je, jako, to je, to je krásný, no, takže... Hmm, ty, jako vůbec už nemáš tendence takový to, jako, že vidíš tu Teslu a říkáš si tak jako co, kdyby si ji taky pořídil, víš, nebo jako, že... Hele, samozřejmě na Cybertruck jsem složil zálohu, jako jo. <laughs> <laughs> jako jo, ale jsou taky věci, kterým jako baví ta elektromobilita, nebo ty ty věci, jako přesně potom si řekneš, proč, jako vlastně, jako víš, jako... Tým, že já razím to, a i to mám vlastně na Instagramu, že jsem taky globální občan, že posledních vlastně x 6 let, většinu 4 až 6 měsíců, strávíme jako v zahraničí nebo mimo náš Basecamp, což je teď mimo te, nebo ta naše jako přehrada. A něco vlastnit a půl roku to jako potom mít a pronejmat to jako, nebo, nebo jako mít to někde v garáži, proč? Takže jako spíš jsem ten, co si ty věci jako užije a přesně tyhle zážitky, Včera jsme se o tom bavili s kamarádem a já říkám, vlastně jediný, co mě kdy dalo jako potěšení tady z těch jako vozítek, tak jako je motorka. Jo? Že jsme prostě na ní realizovali tripy po světě a jako přinesla mě jako fakt radost. Takže a ty zážitky, že vlastně to pro mě bylo jako emočně vyvážený tomu, co mě to dalo. A teď ta dodávka, jo, že vlastně můžeme žít ten van life jako v tím autě, že to je auto, které aspoň využiješ víc, procent, víc než 5% času, že? protože většina lidí ho prostě využije jenom jako, uh, ten teleport ráno večer, se někam dostat a my tam spíme, my tam žijeme, jo? takže jako je to pro mě, pro mě úplně jiná jako míra, jako i ty investice. A když si vezmu opotřebení a ještě ty pronájmy, za který se dneska tady ty auta pronajímají, tak jako je to daleko zajímavější asi. No. Hmm, hmm, hmm. Takže dodávka vás baví. Já, taky, já jsem, bych si to vlastně hrozně chtěl zkusit, ale nedovedu si úplně představit, víš, že jakože... Co když prší, tak jsi celý zavře do To je, je malý dítě, ten, ten, to je, úplně ale, můra. Ale ty tak toto je jako počasí není vůbec, nejsme závislí, naše nálada není závislá na počasí, takže Hlavně se ho můžeš koupit, jo? do 24 no. hodin se dostaneš kdekoliv po světě, takže to je taky jedna věc. Já tím, že vlastně jsem šest zim po sobě strávil jako někde v teple víceméně, tak, tak prostě taky jako si to jako nějak uděláš jako po svým ale jsme ti lidi, co cestují pomalu, že když někam jedeme, tak minimálně na měsíc, jo? jakože uh, prostě žádný jako otočit dřím za, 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 dva dny a ještě u toho chtít vidět Barcelonu. Jo, jakože, takže se to všechno přizpůsobuje tomu našemu jako životu, no a ten život dodávce je takový glamping, bych řekl, že to je takový, my jsme takový byli pankáči, mám rád prostě jak hotely, tak prostě amazing places, sdílet vily po světě s lidma, tak prostě spat pod tím širákem, takže bych řekl, že my jsme takový jako, že žijem, na tým, na, že žijem ten balans, jo? že vlastně já jsem schopný jet na kole, spat pod čirákem, přijet do Maximusu a dát si tam prostě super čtyřchodový menu a, a, prostě jít do té sauny. A to je vlastně jako super, že tohle mě baví, že to má úplně jako jiný náboj, než vlastně, že někdo cestuje jenom po těch hotelech, nebo někdo žije jen ten loukost. Takže jako bych řekl, že my jsme ti, co jako těží z obojího a ta dodávka, jako v tomhle dobrá, že ty si prostě můžeš popojet, že jako právě nejsi vůbec zavřený, máme to dost jako přizpůsobený jako pro tři, ale zatím jsme tam netrávili asi jako den v dešti, asi ještě nemáme jako tu, tu zkušenost tam být jako den zavřený jako s, s malým dítětem, protože právě všude někoho znáš, všude můžeš někde zajít do restaurace nebo jako víš, nebo hlavně nejsme ti asi, co se bojí, jako o deště, no, Takže my jsme schopni a, a jít na tu vycházku v tom dešti. <laughs> ale máš nějaký třeba typy, jak kolem sebe budovat tu komunitu lidí? Že jsi říkal, všude nikoho znáš. Je to jenom daný jako tím, že jsi vlastně byl na hrozně moc akcí, jsi hrozně moc lidma se spotkal? A nebo máš jako vložen třeba nějaký proces na udržování ko jako vztahu a tak? Víš, protože jako mám pocit, že prostě často musíš do těch vztahů trošku něco investovat, aby z toho nebyl jen takový ten pro průlet životem a občas jako vidíme naši fotku na Facebooku, ale vlastně decit. Hmm, ale tohle se taky ve mě dozměnilo, protože dřív, že mám prostě pakl doma vizitek, že jo, prostě x tisíc jako kontaktů na sociálních sítích, ale vlastně časem se mě vyselektovalo fakt to, s kým chci ten čas trávit. A řekl bych, že poslední jako určitě tři roky Uh, už jsem takový, už nejsem takový extrovert a takový, že bychom furt se chtěli s někým potkávat, ale už si hodně jako zvážujem kore, jako s tím čem, jako s kým se potkáme. A řekl bych, že už mám prostě takovou dobrou jako komunitu všude různě, jako kolem Prahy, Brna, Olomouce, jako vždycky lidí, kteří prostě mají ten čas. To je jako klíčový, že prostě se můžeme v pondělí dopoledne prostě jít třeba na, na beach volejbal nebo někde do sauny a užít si to spolu a jsou stejně naladěný, máme, máme ty témata, o kterých se můžeme bavit, nebo ty lidi mají děti, a to je na tom jako to krásný, že vlastně už se snažím budovat ty vztahy, jako víš, jako s těma lidma, že než jako poznávat furt nový lidi, už se mi nechce, protože už ze všech oblastí znám nějaký lidi, lidi, co tvoří weby, tak jich znáš jako kotel, ale vlastně Stejně jako to dohazují ty kontakty dvou lidem, jako třem, jako furt těm stejným, jako jo. Protože ty lidi znáš a chodíš si s nima na pivo. Hmm. Jo, takže... Mně hmm, se líbilo, jak jsi nedávno někde mluvil o tom, že si vlastně začal si takhle jako vybírat lidi kolem sebe už, už jak si cestoval jako v rámci nějakého toho digitálního že si vždycky jel nějaký jako kolivingy a s někým si něco sdílel a tím si možná taky jako tu svoji sociální bublinu, že jakou chceš. Hmm. Že Ale... většina lidí vlastně jako skončí v nějaký sociální bublině, nebo se furt jako baví s těmi lidmi, z základky nebo ze střední, protože se hmm. jako známe dlouho a mám pocit, že ty jsi jako jako velmi způsobem chytře si svoji sociální bublinu vybral. Je to tak, já jsem vlastně je to smutný. Ale tyhle lidi, jako vlastně od jsem tyhle lidi hodně brzo, protože jsem pochopil, že tam ta cesta nevede. Že tam prostě chci změnit sebe a chci nalákat na, nebo přitáhnout ty lidi stejně smýšlející. No a tím, že jsem vlastně dělal ty akce, tak jsem přitahoval vlastně smýšlející lidi. To byl magnet na celý lidi z Česka, takže to bylo jako úplně krásný, jako když se organizuješ, teď dělám tyho cashflow na nákle, takový moje oblíbený místo, že mají tam super spot, že jsme tam teď letos surfovali, tak prostě lidi přijdou z celého Česka a můžu je poznat a potom si můžu vlastně vyselektovat, s kým ten čas jako trávit jako víc. A to stejný děláme po světě, že dneska když už organizuju nějakou vilu, tak já už to často dělám neveřejně a vyselektuju si ty lidi, s tam chcem být. Jo, že mě napíše x lidí, většinou vždycky se to vlastně naplnilo, ale prostě vyberem si ty lidi. Takže a je to i s tím naším životem, jo? protože hodně lidí říká, sousedy si nevybíráš. Ty si koupíš byt, rozhodneš se za pět minut, že si ten byt, že v něm strávíš 20 let, je to smutný prostě, ale ani si nezazvoníš na ty sousedy. To je pro mě, jako pro, mě, mě bych řekl dneska, jako top dvě jako věci, kvůli čemu bych se rozhodl ani nebydlet, jsou jako právě sousedi a ty vztahy. Jo? Prostě nemovitostí je plný trh prostě, jako můžeš bydlet, kde chceš, ale ale my tím, že žijeme jako v komunitní osadě, bez plotů, uh, prostě v lese a všechno tam jako sdílíme a máme tam tak jako boží vztahy, všichni si tykáme, děláme tam tolik akcí, tak to je pro mě jako to jako number one, co jako vidím, kde chci vychovávat to dítě, kde chci žít, takže říkám, sousedy si vybírám, protože jsem tam, mám, tu moc potom, že se tam něco tvoří, něco hmm. prodává, mám tu možnost dohodit kamarádům nebo prostě přidlákat tam ty lidi. Takže je to super, jak to vzniká organicky, že za ty dva a půl roku, co tam jsme, tak se nastěhol x, x kamarádů a vlastně jako jde to, jde to spontánně. Hmm ale jako vlastně nějaká asi díle náhody tam je taky ne trošku, protože já jsem tady měl vlastně jak Filipa Molčana, který taky trefil jako výbornou vesničku v Českosaském Švícarsku a přesně mají tam ten komunitní život, funguje to tam výborně, ale u něj to bylo třeba jako velká role štěstí, jo? že vlastně jsme se tam jako přistěhovali a pak jsme zjistili, že jsme se přistěhovali něco takového. Vím, že Tomáš Heisler má často, nebo jako vrátě hlásek, který jsem tady měl, mají takový ty tendence ty sousedské vztahy posilovat, a já souhlasím, že jako můžeš dělat nějaké věci, kterým to trošku rozejbeš a že prostě často ty lidi stačí trošku postrčit a oni to třeba začnou jako víc dělat, ale jako často jako to, že se ti tam teď jako přistěhuje někdo, kdo Třeba takhle smýšlející není. Jako uhum. běžně, v těch běžných situacích. Uhum, uhum. Rozumím, Hele, děj se, Tomáš super člověk, že sám jsem poprvé ho potkal před sedmi lety a teď tu jeho knížku jako dobrý život dávám všem kamarádům, že mají rozky. Zrovna včera jsem jednu dal kamarádovi na, tady na lodi, že měl narosky, protože ten to jako skvěle sepsal, prostě super, že nemusím psát v životě knížku, protože on tam napsal ty věci, které jako bych napsal jako stejně. Jako fakt s tím jako hodně rezonuju s tím člověkem. Byť prostě dej, že je v Praze, my žijeme jako v jiném extrému, ale řekl bych, že ne štěstí, ale že jsme si to tak přitáhli. Jo? Já jsem jako cestoval po světě, říkám, domov jsme měli jako všude, ale nějak se ti tím, že prostě jsem strávil, nevím, 4 až 5 let v zahraničí, mm. tak se mě nějak prostě formuje ta myšlenka, jak chci ten domov, kde chci ten basecamp. Jo? A nám prostě jednou jsem navštívil kamaráda v Brně na té přehradě, který mi dlouho říkal, ať se tam stavím, no a my jsme tam dostali na návštěvě, už jsme se tam přestěhovali, už jsme prostě z návštěvy jsme se, jako, jsme zjistili, že to je fakt to místo, kde máme to Bali. Jo, našli jsme prostě to Bali v Česku po všech stránkách, když jsem si jako říkal, jako je to neuvěřitelný, ty tady vlastně, furt jsme z toho nadšený, jako fakt, vždycky, když tam přijedete, přijede, tak je nadšený a já furt jako si říkám, jestli to někdy jako pomine, jestli prostě za deset let jako najdeme něco lepšího, nevím, ale jsme u vody, prostě, že jo, teď problém, pro, řeší se problém s vodou. Si říkám, tak kde jinde jako budeme mít problém, než když máme 60 metrový vrty jediná osada jako uh, pod, pod přehradu. Mm -hmm. Dneska všichni makají na dálku, my jsme přeskočili dobu, jsme dělali online, než to, bylo, než to, bylo, hit, teď tam máme super, říkáme, fucking fast internet, že jo, takže už i v těch lesích, když to je zarostlý, tak už jde jako super internet, lidi tam děláme, půlka z nás tam dělá na sebe nebo z domu, takže je to, je to jako další jako výhoda být v lese, rohlík, všechno nám tam jezdí, tyhle služby uh, využíváme, takže v tomhle nejsme lim, lim, limitovaní, takže nemusíme, říkám, dneska neřešíme ani tak dostupnost do centra, jak na to letiště, to je pro nás jako klíčový. Na tím, že žijeme v rekreační oblasti, tak máme všechno jako kousek a ty lidi tam mají úplně jiný vztahy, než když tam máš takový zaměnrákovaný lidi na těch vesnicích přes ty ploty, kteří tam házují na, na sebe, nějaký jako kidy, tak tady ty lidi se jezdí rekreovat celý život. Takže ta energie toho místa je úplně jiná. My to máme jako čet v té osadě. a když napíšu, že jdem ve 12 dopoledne na beach, tak mě napíše jako přes lidí z osady, super jdeme. A takže jako bych řekl, že jsme si to tak nějak jako přitáhli a tvoříme to, máme jako podíl na tom si tu komunitu jako tvořit. A řekl bych, co je taková jako klíčová věc, tak jako nemít ploty. Jo? Jako jestli něco lidi jako vzdaluje, tak jsou ty zdi a ty ploty, co si mezi sebou staví, že tady jako vidím, že ty lidi ty, ty, problémy řeší. Už jenom to, že většina chat nebo těch bytů má pozemek lesů jo? že vlastně nemůžeš vlastnit ten pozemek, ale ten les musí plnit funkci lesa, takže tam nemůžeš stavět ploty ze zákona a to je super věc, protože ty lidi to mají společně, nějak se k tomu chovají, nějak to využívají, prostě nebudou na sebe práskat, a funguje to jako skvěle. Řekl bych prostě úplně jako parádní model. Chodí nám tam lesní zvěř, někdo tam má psy, někdo kočky, prostě tak nějak jako máš tam jako všechno. Jo, je tam jedna trampolína pro všechny sousedy, nemá každý trampolínu na svém písečku. Takže je to, je to jako v tomhle jako hodně alternativní asi a pro někoho asi nonsense. Na druhou stranu prostě to vidím, že to je jako nějaký trend, který tyhle lidi jako přitahuje a hodně lidí čím dál víc mě píše, právě si tam něco je, takže máme takový waiting list lidí, jako že tam právě teď v horizontu dvou, tři let se budou dokončovat dva developerské projekty, právě jsme kamarádi s tím developerem a všechno, co vlastně se tam bude realizovat, tak bude přeze mě, protože my jsme ti, co si chceme vybrat. My jsme ty makléři, nejlepší makléři v podstatě, protože známe to místo a proč to budeme dávat, nebo von cizí realitce, aby to prodala cizím lidem, když my si ty lidi můžeme vybrat. Takže vlastně jsem teď na tý, jako v té v tý úrovni toho druhé strany, kdy vlastně už vlastně jsme na té straně, my si vybíráme ty sousední, my už tam bydlíme a vlastně jsem si určovat, kdo, kdo tam vstupuje. Neovlímíme samozřejmě ty, co tam byli těch 20 lety veteráni, mm. ale upřímně, já jsem rád, že žijem v takovým mixu, jakože v té osadě žijou i duchoci, i starší, protože všichni lidi jsou fajn a říkám, jako tím, že tam jezdí se i je rekreovat nebo tam žijou celoročně, tak jsou asi jinak smýšlející. Jo? Že to nejsou takový ty tradiční, klasický možná jako uh, lidi. Co si myslíme, no? Ne, jako mě se vlastně hrozně líbilo a možná to je přesně o těch polotech, jo? nebo o tom, že tam vlastně ty pozemky ti nepatří, jo? že vlastně to není o tom, že neříšíš, že jeden si chce sekat trávu a druhý si ji nechce sekat a druhý je naštvaný, že mu tam lítá plevel, jo? že vlastně je to takový jako společný využívání toho místa, a asi se tam nějaký jako drobný konflikty nebo třecí plochy najdou taky, ale vlastně jako nemáš tam moc ani příležitost, mám pocit, ty třecí plochy najít. Seš vždy je řešit, jo, tak. prostě když to tak řeknu, nebudu teď jmenovat, ale jedna jako známá prostě teď uh, lajkla like jako status byl by na Facebooku a sousedce se to nelíbilo od té doby se prostě x let spolu nebaví, jo, jako mám takovou jako příhodu tady z rodiny. No a to je jako tady ty lidi jako ty problémy řeší, jo. tady jsi prostě donucený tím, že sdílíš ty věci, tak vlastně jako je daleko víc jako řešit. A v, to, v tom to jako asi je, že se vidíš na té denní bázi. Říkám, není to asi pro všechny, ale hodně lidí třeba říká, tyjo, jak tam na to získáš hypotéku a sídlo firmy. Není to problém, dneska prostě hypotečka uh, konkrétně dává na rekreační objekty jako hypotéku, můžeš tam mít číslo evidenční, nemáš tam sídlo po, číslo popisný, ale ničím tě to neliminuje, můžeš tam mít sídlo firmy právě a tak dále, takže vlastně je to taky jako velký trend a velký potenciál, bych řekl, jako na tom trhu, Teď ty rekreační jako objekty k tomu dlouhodobému bydlení. Samozřejmě ne všude, je to super, že jo? protože většina těch míst nemá vyřešený výjimky, výjimky, a další jako věci, že má to svoje jako úskaly a je potřeba jako nad tím smýšlet nějak jako s přesahem. No, takže jako, hmm. uh, takhle bych to asi vzal. A ty si řekl, že máte ten vrt, a myslím, že jsi na to hrozně hrdý na ten vrt. V čem je voda z vrtu lepší než z, z, kohoutku? Hele, to je taky dobrá věc. Jako já jsem jako miloval města, že? když jsem byl single, tak jsem miloval tady ty centra, prostě žil jsem ve městech v Aberdeenu, v Barceloně, prostě v různých takových těch jako evropských jako městech, nebo v Bangkoku a takhle. A bavilo mě to, že všechno bylo na dosah. Já teď se na to dívám úplně jinak, když mám ty děti, že nechci bydlet v šestým patře a někde jako jít 10 minut do parku, kde chodí celé město, takže jako, uh, jsem hrdý na to, že vlastně bydlíme, bydlíme jako v teď v tom lese a na okraji. Jako to je podle mě jako úplně jako klíčový. No a protože a řešíme jako víc ty věci, které nás ovlivňují ten náš život. Takže jako máš ty super chytré knížky, takže všichni řešíte teď svůj cirkadiální kód a prostě světelný smog, který je ve městech brutální, tak tady to eliminuju, žádné lampy nemáme. Mm -hmm. Víme, že jsme tvořený většina z vody, prostě všechny naše buňky jsou z vody, voda je jenom jedna, tak prostě budu řešit safratu vodu, kterou jako piju, nosím si svou a prostě nechci pít vodu, jako když ochutnám vodu z měst, ve městě v centru, no tak to, to, je jako fakt to se nedá pít. Takže ten uh, tenhle vrt je v tomhle vím, vím, jako je super, že prostě je to jako dobrá voda, jo, a že jako na tom smýšlíme s nějakým jako přesahem, tím, že tady všichni řeší dlouhodobost, tak chcem tedy žít prostě 100 let, tak prostě chci těch posledních 20 let být jako fit a zdravý a jako řešit tyhle věci, které na mě mají jako dopad. A tohle jsou vlastně jedna z jako takových klíčových věcí, na kterých lidi nepřemýšlí. Jako jo, to světlo, voda, prostě vzduch je jako to klíčový a já nechci jako chodit Tři hodiny denně po městě a dýchat, jako po těch přechodech, jako ty auta. Jo. To jsem si prožil v Ázii. Tam jsem chodil s rouškou před x lety, ještě když to nebylo povinný. Dobrovolně na těch, na těch motorkách, že když tam jsi na motorce půl hodiny za, za, za kamionem, tak jako to si vezmeš dva respirátory radši na sebe, s těma jejich jako emisema, jak to tam jako neřeší. Jo. Takže na tyhle věci jako nutně přemýšlíš a potom hledáš to místo k životu, kde to takhle je. – Hele, hmm, hmm. Ale hmm. posílal pár takových otázek, pár věcí třeba, na který jsi změnil názor. Ty jsi teď říkal třeba na to žití ve městě. Napadá tě ještě něco jiného, No co jsi v poslední době změnil názor? Co jsme třeba ještě neřekli. Jo, ale uh, jasně, změnil názor, jako je to spousta věcí. Že? Jako můj, život se, můj, já říkám, moje heslo je fakt změna. Jako já miluju změny, takže jako já nejsem ten, v něčemu dneska můžu věřit a zítra jako mě někdo to rozloží, jako moju filozofii, ale to je přesně ta věc, asi co bych tady zmínil a to je věc, na kterou jsem změnil názor a to je náboženství. Hmm. Jo, já jsem prostě žil celý život v katolické rodině a většina lidí na světě věří, protože jim to vlastně dali rodiče. Hmm. To je jako takový klasický scénář. A tím, že cestuješ a byl naštívil jsem různý muslimský prostě mešity a buddhistický krámy a prostě poznal jsem různí křesťany, protestanty, katolíky, super lidi, tak potom se podíváš, já nevím, řekl, zmínil bych film PK, jo, to je takový super krásný film, Dušek ho doporučuje jako o náboženství, který to tak jako hezky schrnuje, když člověk jako hledá Boha a projde si tím vším. PK, jako P P P K Aha. Jo, super, super krásný film. A vlastně tam postupem času jsem vlastně jako zjistil, v jaký jako žiju bublině a vlastně, že nechci být tohle součástí a to byl jako pro mě největší jako fakt jako mindfuck, co jsem jako zjistil, jak jsem vychovávaný. Řekl bych, že teď jsem jako víc spirituálně a duchovní, než jsem prostě byl, že jsem chodil jenom do nějakého systému, který jako lidi pár tisíc let zpátky a věříš tomu, že jako víš co, Bůh to je strašně nekonkrétně. Když se ptáš z toho křesťanů, tak ti 100, budeš mít 100 názorů. Jo? Ty máš na, světě 7 miliard pravd. Že jo? A teď prostě jako každý má tu svou jako víru, takže ono celkově to nějak jako škatulkovat do těch jako církví je jako problém, ale žil jsem prostě v tom extrému, že jsem jako byl fakt hodně v tom deep, jako v tom náboženství, že jo, chodíš prostě hodně do kostela, modlíš se denně, a jsi v tom jako pohlcený, že a i možná díky vztahu, který jsem tenkrát měl. A teď si jako uvědomuju, jako jak, jak, moc to bylo jako naivní a všechno, všechno jako je jinak. Jo? A i díky jako psychadelikám, že a všechno se ti jako rozpustí jako ve vteřině, jako poznáš to jako velice rychle, nemusíš ani tím procházet x let tu dlouhou cestou, kterou jsem si tím musel projít. Ale řekl bych, že tohle byla jedna z největších hlavních změn, kterou jsem posledních pár let jako prodělával a kterou jsem si procházel kterou jsem se musel čistit, ten nános, co jsem tam vlastně na sobě měl. Hmm. A teď nejsem součástí žádného náboženství, ale rád jdu prostě do, do, do kostela, je tam ta energie, prostě rád si jako prostě zameditu, zamedituju, si, prostě jsem jako vděčný za to všechno, co jsem jako si prožil, prostě všechno to respektuju, říkám to jako teď veřejně jako poprvé, hmm. ale Jo, jako je to super, že mi to jako předali ty rodiče, ale prostě byla to slepá ulička, no. Hm, hmm, hmm. Ale te... tak Hmm. – Jako nevím, jestli do toho vůbec hloubš, uh, dal by se z toho udělat výborný nějaký krátký klip, který by měl určitě spoustu, spoustu rozhodčených reakcí na <laughs> jo, YouTube. – No jasně, jasně. – Trošku to vydrhnout z kontextu. – jako, dů... uh, Myslím, že na Facebookové stránce Bůh a duchovno by to asi mělo hodně ohlasu, <laughs> ale uh, jasně, no jako tam asi není co řešit, jako pro tebe třeba člověka asi, který v tom, že ješ, vidíš jinak, tak si říkáš, jako je to jasný, že jo? nebo někomu je to jasný hned, ale hold, když v něčem jako žiješ, je to potom jako těžký, no. Ne, jako já spíš mám pocit víc, jako, že jako spoustu lidí třeba nějakou víru potřebuje, nebo jako víru v něco většího než oni, nebo, nebo jako Samozřejmě znáš i ty příběhy těch lidí, který naopak nikdy třeba náboženský nebyly, a pak nějaká jako tragédie nebo něco je v to obrátilo, protože se prostě to byl způsob, jak se s tím vyrovnat třeba jo. Že prostě. A špatného se stalo, tak asi to mělo nějaký účel a vlastně tě to jako obrátí na tu víru, je to nějaká třeba útěcha pro někoho. Jo, a to je ok, ale já říkám, já jsem víc věřící než předtím, jako ba naopak jako, že jo, te díky příšli z Homo sapiens nebo knížky na počátku byl sex a takový a prostě vidíš tam tu evoluci, říkáš si, to je jasný prostě, jak jako mě tedy někdo může říkat, uh, že uh, teď mě jedna křesťanka říká, že svět je tady 6370 let, jako, že podle nějakých svědectví, jako mm. Marie, jako říká, jako víš, že to je, jako, jde to všechno jako proti sobě a vlastně, jako já vím, že něco je, to je jasný, ta energie nebo ty všechny ty věci, co ty jako poznáváš, jsou jako, se dějou z nějakého důvodu a je to jako neuvěřitelný co mi tedy, jako když se na sebe vždycky si říkám, ty, když se na ten svůj problém všechno děláš to ve smíru, jak to všechno neprobádané, jak nic nevíme vlastně a jakých tedy žijeme jako bublinách, tak jako furt budu praskat nějaký bubliny, no ale tak tohle byla asi jako největší změna, jako co, co prostě jsem tam jako měl. Hmm. Je, jako je hustý vlastně být schopný změnit takhle ten svůj názor, jo? protože já poslední dobou trošku narážím na to, že už že mám pocit, že je dneska moderní, nebo jako když tvoříš nějaký obsah, máš nějakou tu online jako personu, tak vlastně bys měl mít ten silný názor na všechno. Hmm. Jo, jako, nebo vlastně ten silný názor je to, co jako vlastně pak přitahuje a teď musíš být jako pro očkování nebo proti očkování nebo pro náboženství nebo proti náboženství nebo pro elektromobilitu nebo proti elektromobilitě a vlastně mám pocit, že jako to i o čem tenhle podcast je trošku jako bořit ty silné názory a vlastně furt se jako připouštět, že přesně jako že máš že všechno Přesně může být úplně jinak, jo, anebo, nebo jako pak, když si čteš to, co si třeba lidi myslí před 50 lety, že jo, tak jako vlastně to bylo často úplně mimo, co to je dneska. A co ty víš, Přesně že to bude jako za 20 let, už, už, že, si budeme říkat, je my hloupí, jsme si tady mysleli, že záleží na tom, kolik jíš bílkovi na tuku a vlastně to je úplně čím jiným, nebo teď jako plácám příklad, jo? ale, je to ale vlastně tak? to jako nepochopení. 100%. Jako já říkám, že mám, jsem to tady říkal, že mám takový celý život proti proudu a vlastně jako jsem už na to jako zvyklý, jako vlastně to nějak, jako teď už se si moc nepřekvapuje, že, že prostě na něco změním názor, jo, takže hmm. mm, a i to, jak jsem ti tady říkal, že, jo? že jsem prostě víc digitální, jako jo, že prostě dneska vnímám to a všichni to vidí, je to evidentní, že Airbnb, který nemá žádnou nemovitost, má větší hodnotu než všechny fyzické nemovitosti Hiltonu po světě, tak prostě na tom něco jako bude a prostě víc jako chápeš ty věci jinak, takže prostě furt se nějak jako ten svět vyvíjí a já jako už jako se snažíš být ten okrok napřed, že? nebo dozvídat jo. se o těch věcech a, a nežít v nějakých jako dalších jako bublinách, nebo když o nich víš, tak jako co, nej, co, nejdřív jako si říkám je, jako je prasknout. No. Hmm, hmm, hmm. Napadne tě nějaký divný, hloupý, střeštěný věci, který děláš nebo třeba děláte? Jo. Hele, takový jako co, jasně, samozřejmě jasně, to, jasně. To, je to hrozně subjektivní, ale tak řekněme <laughs> pro mainstreamového diváka posluchače, který zrovna tenhle podcast příště nekouká, ale něco Jasný. Ale co... jasně, co pro jedno je střeštěný, pro druhé je normální, Přesně, jako tak, tak, to, to víme, ale, ale jako nějaký takový jako zvláštnosti, co třeba většina lidí nedělá, co pro mě hodně byla změna, takže chodíme třeba bosky. V čtyři roky v kuse bych řekl, že buď máme barefoot boty jako sandály nebo prostě chodím bosky, kde to jde. To je pro mě jako největší jako úplně jako komfort pohodlí mm -hmm. takže jako to je, to je to, co máme rádi, je to takový trošku ulítlý, až je až někdy jako moc, že někdo jde po štěrku, a to bolí, tjvá, já už mám po, podrážku, jak, jako, jak, jako už na to připravenou, ale tak to je tím že celý rok pomalu chodíš jako boss, a i v té zimě. Hmm. A i na skutru, kolikrát si jezdil boss, to už byl taky extrém, potom si občas ukopneš palec. <laughs> no ale potom další taková jako věc šílená, že v dnešní digitální společnosti všichni platí kartama, mobilama kortery v Praze, že jo, to procento asi bude vysoký. Aha. Taková ulítlá věc, že jako většinu pladeb mám v keši. Jo, platím hotově prostě, dokud to je, než nám to hotovo zruší prostě, že já si to říct, že do sedmi let budeš první stát, který jako přijde na komplet bezhotovostní společnost, potom budou přidávat se další. No jasně, jako ty snahy už jsou dost dlouho, dost velký, že jo, aby vlastně ten keš jako moc vlastně nefungoval. Přesně tak, no ale já se ho užívám, dokud je, mě to prostě jako baví a baví mě prostě nemít za sebou tu stopu, mm -hmm. jo, Z, jako ideologicky mě to prostě jako vyhovuje, můžu prostě s tím jako víc pracovat, je tam jako, je, jasně je to otrava pro někoho, ale nějak jako s postupem času vlastně, když jsem tím víc zabrouzáš vlastně do bezpečnosti, že jo, jako online chceš mít prostě, vys, dneska je všechno jako, když jsme se bavili, akce je krypto, jo, tak prostě řešíš jenom to zajištění, jak ten svůj síť, jak máš zajištěných těch svých 12 slov, kde máš skovaný, ideálně rozdělený na půl, u každý rodiny máš třeba půlku a i kvůli nějakému dědictví, nebo prostě máš to nějak jako skovaný, tak jako fyzicky se to dá online, prostě, že jo, já tady používám Brave, prostě snažím se používat vpn prostě placenou Proton VPN nebo Nord VPN, mm -hmm. za mě jako nejlepší, že jo, služby, které využíváš, využíváš prostě tedy autentika, fitik, jo, verifikace vlastně na různý jako přihlašování do těch všech aplikací, šifrované aplikace, Telegram, Signal, to je asi to, na čem převážně dneska jako četuju a víc jako řešíš to bezpečno a vlastně kde unikají data, že jo, podíváš se na pár dokumentů a vlastně si říkáš, ty, jako já nechci všude platit kartou a teď jako co všechno o mě jako se ví a, a jak, mě, mě vlastně mě trekují. takže trošku si já i hlídám jako teď to soukromí dost, jako někdy jsem na tím nepřemýšlel, ale pár kamarádů, který už právě jako asi nemusí přemýšlet, jsou na x generací zajištěný, tak právě čím víc jako máš, tím víc nad tímhle jako přemýšlíš, jo? Jako, nejenom na tou diverzifikací, ale taky tu decentralizací a taky tyma věcma, které jako, jako, jsou, jsou jako... Ale a řekněme třeba svůj důvod, protože na tohle, když koukne někdo, m, jako řeknu moje máma, tak vlastně ten názor často je, když já přece nedělám nic špatného, tak proč bych to měla skrývat? No, jako jasně, ale jako každý názor, asi každý na to bude mít jiný jako pohled, to je asi tím, že já jsem jako hodně kor v té jako oblasti, že jo, jako organizuju akce kolem podnikání investic kryptoměn a jsem v tom jako trošku víc pohlcený, tak jako vidím jako ty důvody, už vím x kamarádů, kterým vymazali burzy, měl, sám jsem měl heklej účet třikrát, jo, upřímně, kartu prostě mě nahráli i v Ázii, většinou jako to skončí špatně, na, jako banky o tom nemluví, ale těch, peněz, co oni ztratí, ty má autokama je jako spousta. A prostě jako v tomhle jako ta cash je cash, jako jenom jak se říká, jo, cash je king. Tak jako, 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 jasně super je točit obrat, taky točím prostě na, jo, na, tady jako v bankách kvůli hypotékám a prostě abys měl jako tu kredibilitu a dali ti ten úvěr, tak je to super a jako si neděláš nic špatného, jako jako asi, asi na tebe někdo nebem, ne, jako nějak ten prostě jedna věc, že ještě mi přijde, že spoustu jako krypto nadšenců má přesně 100% věcí v kryptu a pak používají ty kryptokarty a tak dále, že to je vlastně jednodušší, že nemusí mít vlastně ty normální fiat peníze a můžou utrácet tím pádem i to krypto v tom běžném styku. Ale proč třeba ty VPNky a zabezpečený browser a tak dále? Říkáme to asi z vlastní zkušenosti. Že tím mysl... minimalizace prostě digitální stopy nějaký. Jo, nech si mi veřinu IP adresu kamaráda, prostě takhle hekli. ve vteřině, jako většině, většině lidí, když řeknou e-mail, tak se dostanou do většiny služeb, protože no. mají automaticky ukládání hesel. Jo. Mm -hmm. Takže mít základ je mít bezpečné heslo na e-mailu, protože kamarád říkám, ten jako má jako, hodně se o to zajímá, a i tak mu hekli a říkal, že během 8 sekund prostě se nepřihlásil do ničeho. Mm -hmm. Všechno vyplýl, kdyby prostě neměl hardware, peněženky a všechno, tak prostě asi jako přišel úplně o všechno. Takže uh, asi z těch zkušeností těch lidí, co kolem sebe mám, tak prostě čím, víc, čím dál víc prostě řeším jako tu bezpečnost. Jo? Prostě to, to, jsou tvoje data a jako mi neslo polis 2, 3, 4, jako není jako úplně safe, jako to už se jako ví, že, ale i tak uh, prostě víc s tím asi jako pracuju kvůli té osobní zkušenosti, prostě sám jsem byl jako tím uh, tým no. ještě hmm, hmm, hmm. nějaká divná věc, kromě keše a chození bos? Určitě jich je spousta, ale <laughs> ty jo, to já vůbec nevím, tyjo, co, co je to má. Uh, Jestli nevíš, se v pohodě. No tak jako divných věcí je divných věcí je spousta. Uh, ještě co jsem tak bych mohl zmínit. No tak hle, co nás hodně baví s Kačkou, tak je tak je jest na zemi. Jo, my vlastně jíme, my vlastně doma nemáme nějaký jídelní stůl, protože s ní jsme si tam udělali uh, buď odkladový stůl, nebo tam pracujeme, že jo, máme ten vysoký a jíme na zemi prostě, jako Japonci v tom jsou jako mistři, že jo, prostě furt se dej stoupají, spí na zemi a prostě mají toho pohybu daleko víc, dneska většina lidí si jako když si sedneš na zem a my prostě jako ráno už jenom tím, že se začneš protahovat, že jo, yoga, takový ranní rituál, tak prostě jíme všechny jídla na zemi, většinu času i venku, takže to je taková trošku jako uchylka, že nás to jako fakt jako baví, jako a jistý jako Ázie, že jo? tam je to jako víc jako normální, a je to jako hodně inspirativní, ať se to jako hodně lidí zkusí, že jo? Jako je, nebo je s rukama, že jo? Je, to, je to prostě něco, kdy jdeš jako mimo tu komfortní zónu, že jo? teď malá se učí je s rukama, takže si tu můžeme s něj úplně, když už tu podlahu zaplácáš, tak jako je to jedno, ale, ale je to, to jako náš krásný jako rituál. No. Hmm, hmm. Ale napadně na tě nějaký věci, z kterých jsi momentálně nadšený? Který tě jako teď třeba v posledních dnech, týdnech, měsících baví? Letech. Jednou jsem tady zmínil, jo, to je ten Venlife, to je, my jsme dodávka. čtyři měsíce hmm. předělávali tu dodávku a nemyslel jsem si, jak to bude jako super, to, to jako ve třech kor, jako s tou malou máme to pohodlí, ten, ten glamping, prostě pěti protože ká protože všechno máme office, bydlení, ložnici, všechno máme v jednom, prostě soláry na střeše, jsme jako nezávislý dům, přestěhujeme kamkoliv kdykoliv, takže ty dávám takový tří týdenní road trip po česku, vlastně, kdy spíme jako full-time dodávce a testujeme to, aby se mohli právě teď vět v září prostě na nějaký dvo, dva, tři měsíce jako trip. Ale jak říkám, baví mě i to střídání, že bym full time dodávce prostě pro si někde vilku, budeme to střídat. Ale na to po pojíždění prostě je to super, protože malá začne křičet, že co si budeme povídat a zastavíš a děláš si tam jako pohodlíčko a nic neřešíš, vytáhneš si veget, já tam mám kolo, že, pod postelí, mám tam pedalboard, prostě různý krosny, fakt všechno taháš sebou co jako potřebujeme, takže jako na jednu stranu bys řekl, že máš spoustu krámu, na druhou stranu jsme minimalisti, protože v lesce jako do pár metrů čtverečních no. jako ve třech je jako furt umění a, a jako nutí nás to jako, fakt, vidíme to, co fakt potřebujeme a co nepotřebujeme, takže to je jedna z věcí, která mě fakt načela. a vidíme to jako ten trend, jako co, co kamarádi sklání dodávky, tak to tak roste rychle na ceně, že jako to je, tak jsme to tak jako trefili, že dlouho jsme to chtěli, ale přišlo to v pravou dobu a i ta korona to unáhlela, že je to jediný, možná jediný způsob cestování, jako jak se, jak se jako cestovat v této době. Takže to je jedna z hlavních věcí. Další věc, na co jsem, nebo co mě fascinuje, a už jsme to tady natikli, tak je to jako to DeFi. Hmm. Jo, jako ty decentralizované finance, bejt ten uživatel, nejen ten hodler co si budeme povídat, v tomhle odvětví se většina věcí odehrává na tom Ethereu, takže jako jsem jako převážně tam a využívám ty věci dneska, že jo, prostě vidí, že ten objem denní se, z, se z na Bitcoin je podobný a i na, konkrétně dneska si myslím, že to bude podobný, mm. a i na Ethereu. A já si myslím, že tyhle produktivní asety do budoucna mají jako potenciál. Všechny pasivní asety, když si vezme, mají zlato nebo něco, co nic negeneruje, tak prostě je na těch finančních trzích jako malý versus to produktivní. A když si vezmeš, co všechno vzniká na Ethereum, prostě stablecoiny, NFT, všechny různé oblasti, tak to mě fascinuje, že se tam posouvá ten trh. Dneska v rámci DeFi, myslím, že třeba 16% má AV, vlastně půjčovací platforma, když to přijedu nám k Zonky. A možná, ať to jako vysvětlíme, vlastně, jsou, jsou, je to vlastně ekvivalent nějakých klasických finančních služeb, které který lidi znají, jako půjčky a, a poujištění a tak dále, akorát na kryptoměnách. na komentaru. jasně. Těch jo, jo, jo. use tam je spousta. Vyvíjí to prostě tady malí typci nejchytřejší programátoři světa. Vždycky říkám, jsou to programovatelné peníze, a je jako krásný, co tady všechno vzniká a co se jako přesouvá tady jako tímhle směrem. No, ale a... co tam třeba konkrétně používáš? Protože já když jsem se zajímal o DeFi a jsem třeba na tom dělal nějaký podcast s z skripta, z tak často ty lidi mě říkali, hele, 90% z toho jsou jako blbosti, teď jako často, víš, jako jsou tam prostě ty jako v tom jasně. kryptosvětě. Teď... Kde nejsou. No, no, <laughs> jasně, no, ale často <laughs> ale... tam jako vlastně vidíš, pokud jsi outsider a teď on ti tam říká, je, hele, tak já nevím, zhodnocení 10% měsíčně. A ty si říkáš, 10% měsíčně, když to v tom normálním světě jako není možný. Děnko, <laughs> Může kdyby, to být kdyby, kdyby 10. No, jasně, tak hele, jim, tam je 10 jasný. tisíc, ale kamo, jako jasně vidíš, jasný. že to. Jasný, hele. Rozumím ti. Jako, uh, se, asi jako, já to vnímám asi úplně jako, jako jinak, no, protože říkám, jsem z těch jako z toho světa jako financí jsem nějak jako vyrostl a vidím jako ty to prostě trošku jako už jako inside a dneska taková základní jako aplikace třeba nebo DeFi Pulse. DeFi Pulse teďka se podívej, tam máš ty hlavní jako klíčové jako DeFi služby, decentralizované But aplikace, co se nejvíc využívá, aby správně nenoletěl na ty skemy. Uh, jo, Když si to vezmeš, App Store je miliony aplikací, kolik jich máš v mobilu? 100. Jo, prostě bytek jako je shit, jako nebo má pod, tři, pod jedno proc, většina, aplik, nebo myslím, že 3% aplikací, to nevím, to už bude starší statistika, tak měla pod 30 tisíc stažení a víc. Jo, jo. jo, jakože vlastně, jako to je ve všech oblastech, jako jo, jasně, jako to je super, ale furt ten trh z toho jako profituje, každý říkám se k tomu kryptu dostane nějaký, jinak, skrz něco jinýho, těch use caseů prostě je a bude jako mraky, to je prostě dnešní svět, jako to mě nepře... jako nechápu, jak to nikdo nechápe, že toho vzniká jako tolik, to je jasný, to je prostě proměna a... Já jako využívám hlavní ty klíčové projekty jako ty hlavní prostě, kde se točí jako ta, ten volume, kde jsou ty uživatelé, takže z těch půjčovacích platform, když si řeknu MakerDAO, Compound, tedy to AV, jo, ty si tam prostě půjčíš peníze jako kolaterál dosti tam dáš to Ethereum třeba nebo, to krypto mm -hmm. a máš to stejný jak s tou jako s hypotéku. Ty zastavíš barák, na něj si počíš jako peníze, tak tady prostě zastavíš krypto, počíš si peníze a jak ty stablecoiny využiješ, jestli si je počíš třeba za 3% nebo za 10, to už je na tobě, záleží v jakou dobu to chytneš, jaký, jestli máš stabilní úrok nebo fixní. No ale je to prostě neuvěřitelný, myslím si, že člověk, který nemá kredibilitu, v bance ti nepůjčí, ti 15 let, nemáš občanku, tak tady prostě jako máš nějaký depozit a můžeš s tím pracovat, můžeš si půjčit na vzdělání třeba někde v Africe. Takže jako je to jako neuvěřitelná příležitost a půjčky jsou prostě, to se ví, že jo, jedna z největších klíčových tahounů prostě této dnešního světa. Celý systém je založený na důvěře a, a vlastně na tisknutí. A, takže tady to bude jako, tady to je stejný. Jo? A jako většina toho říkám, se odehrává na Etheru a tím, že držíš Ether, tak máš sazený na všechno. Takže ty nemusíš být fanda NFTček a, a, a tady půjčovacích platform, protože to Ethereum jako to má všechno jako pod sebou. No ale jako já hlavně říkám takový basic, když si to chce člověk ošahat, tak prostě si stáhnu do prohlížeče Metamask, to je taková základní jako volitka, peněženka, kterou si připojí s Ledgerem, s Trezorem a prostě operuješ přes ty decentralizované apky, prostě připojí se a real time jedeš prostě ve vteřině, nečekáš na nějaký KIC potvrzení, než tě ověří verifikace a, a tak dále, ale prostě jako jedeš a teď jako jsi tam schopný jako dělat věci, který jako, pff, jako si říkáš, ty fakt, co, co, to jako je, ty jako, jako tedy jdeš na poštu ověřovat podpis a potom ty ověřuješ jako nějaký kontrakt, to je jako úplně něco jiného. Teď tam mám třeba nějaký projekty, kde mám třeba zamčený peníze ve vesting kontraktu, že to je naprogramovaný, že se mě to uvolňují, ty peníze po dobu 100 týdnů, každý týden 1% a prostě je to tam v tom kontraktu hmm. zasazený a já jako nezměním to a, a, je to jako super. Jako, jo. Ty to máš třeba nějaký úrok, ty ty peníze prostě tam jako půjčíš v odsadní někomu a máš tom klasický jako úrok, jako kdyby si... Jo, u těch půjček je to tak, že prostě hmm. máš, můžeš půjčovat prostě jak na tom zonky, řekl bych úplně stejný trh, no. jenom prostě můžeš prostě si půjčit nebo sám půjčovat. Mm -hmm. uh, jo, a to je jako ta krásný, že je tam spoustu věcí, jak zhodnocovat ty peníze. A jako je tam na standardní úrok, to je jasný, to jsi řekl jako jasně, ale tak to je pochopitelný. No, tak kolik je třeba normální úrok dneska? Nebo když se tak jako podíváš třeba, <laughs> víš, jako, tak řekněme, proč svý ETH nemám nechat ležet skladem, jako co, co třeba můžu očekávat? <laughs> To je druhá věc. Jako, to je to, co bych asi teď jako chtěl říct. Jo. Pro většinu lidí je absolutně lepší jako chodlovat, držet mm. prostě všechno. Nešád na to, že to spíš jako poserou. To je jako jasný, to se jako ví. A trading, jako já třeba sám jsem taky že obchodoval s Romanem Dvořákem, Ludvíkem Turkem, prostě stop jako špičkama tady, rostou navrátilem, který jako, je jako za, člověk top podle mě v akcích, který třeba je 25 let na, na obchodním jako světě tady toho tradingu. A jsou to pro mě jako, jako lídři, takže jsem si k tomu přičuchl, ale když si vezmu, jaký, jakou to má práci, riziko, prostě kolik lidí tam prodělává, prostě čumě do grafu, tak prostě to, to bylo jako, nejsem matematický, analytický typ, takže tudy pro mě jako cesta nevedla, tu jsem jako ulo, ulovil a proto je lepší pro mě být ten uživatel a nesměňovat, jako když už máš prostě ten Bitcoin Ethereum, prostě to je takový asi základní aset, který jako pro většinu lidí, jako jim to bude stačit mm -hmm. přikupovat mm -hmm. tyhle dvě aktiva tak tak prostě potom chceš jako nějak jako víc, jako že nestačí ti, jako dneska, to je tomu se říká ten yield farming, že že lidem nestačí to, že to Ethereum udělá pětinásobek za rok, ale prostě chcou víc, tak prostě Tyma penězma nějak pákuješ, točíš to prostě, jo, jako no. jdeš do nějakého jako, dalšího extrému a snažíš se z toho dostat jako víc, ale tak to tady vždycky bylo. Prostě tady ty kasína, prostě různé jako, oblasti tady jako budou a vždycky vždy, jako, budou prostě mít ten to sídlo jako, nebo ten jako, podíl na tom trhu jako razantní. No a dneska jako je teda super, když už teda máš to Ethereum, tak ho nesměňovat na nějaký token, který většinou, když farmaříš, tak vlastně potom jako ti dost rapidně klesá, že potom zjistíš, že vůči Ethereum jsi stejně v mínusu třeba, takže je lepší jako někde depozitovat nebo půjčovat právě to Ethereum samotný. Jo? Takže jsou tedy potom jako krásní různí protokoly, jo? Kde, kde prostě můžeš depozitovat za, za nižší desítky procent prostě ročně API tak, ale máš to prostě v tom Ethereum a nestrácíš to Ethereum, jo? takže to třeba mě jako dává jako, jako smysl takhle, jako, hmm. abych stejně nezměňoval žádný extrémy. <laughs> super, super. že zmínili jsme DeFi, což si myslím, že díl o kryptu už je docela dlouho, co jsme nějaký dělali, možná pro, moc, pro, hodně lidí to bude trošku hodně pokročilý, ale, ale to nevadí, aspoň jako takový typ, že třeba na věc, kam se kouknout, kam třeba podle tebe ta budoucnost směřuje. Já jsem jako sám zvědavý, co jsem vlastně, jako jak se krypto vyvine dál. Předpokládám, mm. že ty se asi hodně buliš na to, že to změní ten svět. Ale já upřímně neřeším ani cenu. Jo, jako já jsem se naučil, že vlastně mě, jako moje nálada není už závislá na ceně krypta, takže jako to je jedna věc. Já jako jsem už v pohodě a budu spát, ať to jde kamkoliv. Takže to je jako jedna z věcí. Druhá... Uh, <laughs> buliš. Jo, jasně, jasně. Se, jako svět, směřuje, jako to vždycky říkám, jako lidem, jo? když to vezme ještě z nějakého většího pohledu. Dneska největší ekonomickou moc mají firmy. Prostě Facebook, Amazon, Google, prostě ty sedí na keši. A prostě to jsou ty státy pro nás. Jo? Ty, ty, jako, ty státy jako postrádají už jako smysl, protože ty firmy mají větší prachy než nějaký státy. A prostě uh, skupou že Facebook, nedávno jsem se dělal, měl nějakých 83 firm prostě pod sebou, že jo? takže jako prostě Svět směřuje do jedné aplikace, jako všichni se požírají ty velké ryby, požírají ty malé, a tyhle hráči jako ovládají ten svět, jako jo, z Facebooku se možná za chvilku stane nějaký, nějaká banka, protože jo, řeší vlastní kryptoměnu, předtím to byla Libra, teď to možná bude Diem, nějakou asociaci dalších jako firm, řeší stablecoin. stablecoiny jsou obrovská oblast, jo. to jsou vlastně jako dolary jako nebo závistí na tom dolaru, že kopírují tu cenu dolaru. Lidem dřív v kryptu vadila volatilita, teď prostě díky stablecoinům prostě ty máme stabilitu, jako a je to jako krásný, že se ten dolar přesouvá na to krypto bez no. toho, aniž by to jako nějaký centrální banky schválili nebo nějaké instituce a tohle bude obrovský trh, protože ty můžeš tam jako poskytovat likviditu v půlu třeba na dva stablecoiny, což je jako pro někoho úplně bezrizikový, ale je to jako super, že ty máš vlastně peníze v, v dolaru a je ti jedno vlastně kam potom ten trh je, takže jako nemusíš utíkat z kryptoekonomiky do keše, ale prostě můžeš využívat i ty stablecoiny, což je za mě jeden z hlavních jako use caseů jako krypta a těch stablecoinů už asi 50 dai je takový hlavní decentralizovaný stablecoin, když to zmíním. No a takže jako ten svět jako podle mě jako se samozřejmě digitalizuje, jasně bavili jsme se o tom, že teda tady nebudou, nebudu, nebude cash, tak to už jako, že jako bych řekl jasný, protože ta kontrola bude, ale máme tady ten digitální cash v tom kryptu, což samozřejmě prostě jasný, jako vždycky to ty státivu nějak kontrolovat a budeme to danit a jako jasný je to, je to jako v pohodě, že něco prostě jako odevzdáš, ale potom jako je to o tvé filozofii, jak, jak se prostě na to díváš, jo, když si vezmeš, že Dneska jako, já si věřím, že internet bude do pár let zadarmo, jo? že vlastně ty hráči, ty budou, všichni ty satelity, tak to nedělají prostě jen tak pro nic, za nic, jsou ty data, Myslím, si, že prostě výčet s Facebookem má tedy jako x miliard uživatelů po světě, jako většinu světa, takže když prostě se Facebook stane bankou a řekne, hele máš u mě účet 15 let, prostě můžu ti, mám tady vlastní měnu, můžu ti počovat prachy, protože jich mám spoustu, tak jako super, budem si posílat prachy přes Messenger jako v, Afri v Americe. V Afri Africe ještě asi ne, ale v Africe právě jako nemusí nikdo ustavit ty banky. Jo. Tam je prostě ta revoluce taková, že dneska máš ten smart mob chytrý mobil jako banku, máš banku v mobilu, takže nikdo nebude stavit už ty bankomaty ty v těchto rozvojových oblastech. A to je jako obrovské, jako příliš dost to nahrává tady těm jako lidem a tady těm jako institucím. Takže si myslím, že jsme v době teď jako velkých změn a transformací, že v průběhu deseti let nás jako čekají jako ještě jako obrovské změny v tomhle jako i finančním systému. je zajímavý, že, jo? I zajímavé, že mám pocit, že spoustu lidí třeba v Čechách si říká, že v těch 90. to bylo tak je jednoduchý jako najít ten nápad a cokoliv jako mohlo fungovat a tak dále. A že vlastně jako teď je ta doba vlastně taky, že, jo? že vlastně ten svět jde tak rychle ku předu. Je toho je daleko víc. Je toho daleko víc. No. Na jednu stranu je pravda, že jako ta situace s Facebookem, Amazonem a takhle nikdy nebyla, že jako oni jsou opravdu ty hegemonie, jsem zvědavý, jestli třeba je v Americe začnou trošku víc regulovat, jako že ty snahy tam jsou, že, jo? že hmm. oni jsou jako vlastně v takových monopolech, že Uh, jako nový Facebook už vlastně dneska nejde vytvořit, protože než budeš dost veliký, tak ten Facebook tě koupí, že jo? Přesně tak, <laughs> jako, jako, koupil Oculus a další věci, vytvoří tvoří svoje virtuální světy a jako jo, v podstatě tyhle velký hráči to, na to už mají jako zainvestováno a si za pár let nebych že z Česka, ale že jsi v nějakým jako lendu Facebooku, jako jo, že jako možná jako jsme, jsme fakt jako víc v těch zemích jako virtuálně, nebo jako víc bych řekl, že ty hranice budou, budou úplně jako jinak zasazený, mít jinou jako roli. No? No, jako na jednu stranu to může být třeba výhoda, že Protože pokud máš ty přesně globální hrozby, jako globální oteplování a takhle, tak vlastně má pocit, že na co to naráží, jsou furt ty hranice těch národních států, že jo? Hmm. Jakože my v Evropské unii se teda řekneme, že budeme hrozně ekologický a to, ale furt se objevují a furt jsou jako ty názory, které samozřejmě jsou úplně relevantní, které si říkají, a co ta Indie a Čína, těm to je úplně jedno, ty to budou pálit furt, to uhlí, že jo? A vlastně, jakože já doufám, že tenhle vývoj třeba půjde do trošku jako toho, že. Jako nějaká víc, jako přesně jsem globální občan nebo něco takového, a vlastně mám tu zodpovědnost úplně stejnou jako za tu zemi a, mm. a, a nehrávám Je jenom to tam tom svým písečku. Jako a... Je to tak, takhle to přesně jako beru, no, že, že jako nebo aspoň v mým životě krátkým, že tedy stejně prostě budu pendlovat po tom světě jako vždycky nějakou část z toho roku a stejně jako se všechno jako se spojuje jako v někde tam v tom virtuálnu a teď jako záleží, komu dáš ten hlas, že jo, to je jak prostě jsi v supermarketu nebo na rohlíku, prostě co si kupuješ, za co utrácíš, tomu dáváš ty hlasy a, mm -hmm. a tady prostě potom jako že jo, činí kupují akcie technologických firm, že jo? Amazon, Google, Facebook, to je to jako a jistotka, vsadím se na to, přikupuješ, no ale tím to všichni jako samozřejmě jako taky jako podporujem, že jo, takže takže člověk samozřejmě <laughs> potom jako je víc jako si dává pozor vlastně, kam to jako strká a vlastně kam to dává jako ty firmy, no. Hmm. Je pravda, že tohle jako jde zpátky k tomu, jak jsi říkal, že jako peníze jsou energie, že, že tak beru, jako, že vlastně ty nehlasuješ jenom jednou za čtyři roky ve volbách, ale že vlastně hlasuješ každý den těma tvýma Dobrý nakupníma rozhodnutíma. Přesně tak, a co ne? ty peníze se točí jako v ekonomice a o to víc si to uvědomuješ, že jako když je to fyzický, tak si utrácím jako tým, tou fyzickou formou, že hm. online se to utrácí jako o, o to víc jako jednodušejíc, ale ale prostě jako, že jo, tak tam, já tam vždycky jako věřím zas v, tu, v to, že čím víc jako zasně nedáš a pomůžeš ty společnosti, tak dostaneš zpátky a nebo se to projeví na tvým těle. Takže jako prostě na čem fakt jako nešetříme jako také jídlo, že jo, a tyhle věci prostě to milujem, prostě gastromapy a ty ty jako místa, když už fakt něco si jako kupuješ, tak ať to dává smysl a dát prostě hlas nějakým lokálním farmářům a, a tímhle, to je taky bych řekl dalších trendů, že se to tak jako hezky jako otočilo, že jo, Před 20 hmm. lety jsme si to pěstovali doma, zlenivili jsme, prostě všechno si to koupíš na klik a teď zase jako jsme v tým módu, že jako hodně lidí si to může jako už dovolit třeba nebo jako připlatit za ty, za ty, za tu kvalitu. Takže je potřeba prostě všichni o tom rozhodujeme. No a ne, vem si, že třeba jako, mi se líbí třeba, jako, že mám nějaké akce Netflixu, protože mě dává smysl, jak vlastně mění ten svět, že vlastně jako ty se pojáš na Netflix a jako wow, a teď jako ti to ovlivní svět, tvůj život, praskneš si tím nějakou bublinu a to je jako super, takovou filmu třeba jako chci podpořit, která jako sdílí tak hodnotný jako obsah a mění jako tolika tl... uh... lidem jako život, jo, takže, takže... asi koukáš <tuvík> na tu hot to handle a podobně <těz> asi jo, ale tak ono mě tam vyskakuje to, co chci, že jo, jo, takže asi jo. asi je to pravda, je to, že, že jsem se je, taky ty je to pravda, že už se z toho stává taková tv nová, ale jako jo, jo, jako, jako víš, jak to myslím no, prostě teď jsme teď jo, jsme jo, jo. se rozdívali my když se teda na něco díváme, teď jsme nedávno se rozdívali na to Seaspiracy nebo jak Jo, o tom moři, tak jsme teda asi 25 minut viděli, protože s malou jako se nejde podívat na film jako v kuse, to je vždycky na pětkrát, že jo, znáš to, takže po večerech nebo občas ne, ne, nejsme úplně, nehlodáme to, ale, ale baví mě to, no, jako baví mě to, kam se to jako posouvá. – Super. Tomáši, díky moc, že jsi si udělal čas, já si myslím, že to byl takový jako zajímavý vlastně kontrast jako určitých jako digitálních trendů a, a to, kam se ten svět posouvá ale zároveň vlastně jako tí lokálnosti těch vztahů, toho jídla. A že možná jako najít si v tomhle správný balanci taky takový to ten z tý života, no. jako, jako, vlastně ty to máš možná sám v tom klejmu, no, jako vydělávej online, že i offline. Takže ty myslím, jo, si, jo, že... jako, ale tuhle knížku nebo ten e-book jsme dali dokupy někdy pět let zpátky, jako potom na, na blogu Investory jsem to vlastně poskytl zdarma, takový jako různých, jak tam stovky odkazů na různý ty věci, co jsem tady zmiňoval, a vlastně jako jo, no vždycky jsem se tím řídila vlastně teď si uvědomuji, jako jak moc je to jako silný, nebo nadčasový, jo, že hmm. teď jsem teda tam tu facebookovou skupinu nebo v koroně přejmenoval, vydělávají z domu dočasně, ne, ne jako odkudkoli na světě <laughs> takže se to změ, změnilo ale uh, ale jako jo, no od všeho trochu, prostě ten balanc je jako něco, co si myslím, že je jako udržitelný a pro nás jako to vede k tomu dobrému životu. Super, díky moc za rozhovor. Díky, díky Dane, za pozvání.